Zdravím vás lidi, já jsem Rokis a možná se ptáte, co děláme tady v tomhle prostředí a proč tady vedle mě sedí Kupko. Děláme tady v tomhle prostředí to, že tady natáčíme boy, ain't no fucking way, boy. A je to Kubův pokoj. A proč tady vedle mě sedí? Tak je to kvůli tomu, že to bude budoucí spolumajitel tohle kanálu. Udělali jsme to vlastně z toho důvodu, že jsem neměl vůbec žádný čas na to natáčet ani streamovat, jak jste si mohli všimnout. Držel jsem ani primitivní pravidlo streamovat jednou za 3 týdny, což tato aktivita nemůže být pro YouTube vůbec nějak prospěšná, takže chápu absolutně, že mě YouTube vůbec nedoporučoval za tuto dobu. Jo, proto jsme se rozhodli, přišel nápad nejdřív z Kubovy strany, já jsem to přijmul až později, že spojíme tyto dva kanály. A tenhle hlavní účet se budou vlastně natáčet videa jakoby normálního typu. Ahoj, já jsem Kupko, jak už tady Roky zmínil. Já mám v plánu streamovat co nejvíce, co půjde. Chtěl jsem streamovat každý den, ale protože jsem na těžké škole, tak bohužel mi to někdy podmínky nedovolí. Co se týče nějaký natáčení videí, tak můžete počítat s nějakými videi určitě. Budeme mít nějaká společná videa, budeme mít nějaká soukromá, jestli to tak můžu říct, prostě videa, který si bude točit každý, a bude to taková směsice videí, která prostě budou... No, rozhodli jsme se právě proto, že máme hodně toho fakt jako hodně společného, takže se nemusíte bát, že by se content nějak drasticky nějak jako content se nezměnil. Nezmění se jako v podstatě vůbec nic, akorát prostě, když například já natočím studio, budu tam já, uvidíte, že je to prostě moje video. A když natočíte tady Kubko studio, tak asi pravděpodobně poznáte, že toto je studio trošku na jiném levelu prostě. Podle miniatury většinou poznáte, od koho to video bude. Můžete se když tak joinout na náš Discord server, tam máte rozdělené moje příspěvky a Kubkovy příspěvky. A pravidelně voláme na Discord serveru. Ano, a díky tomu se můžete absolutně v pohodě orientovat, čí bude video, pokud třeba nechcete sledovat mě, ale chcete zrovna sledovat Kubka, tak můžete mít tuto volbu. A jak jsme už řekli, společný content teda bude obsahovat nějaké hry, co nás společně napadne, třeba ten Roblox, Fortnite, co nás prostě baví. Jak jsem už říkal, tak máme toho hodně společného, takže to bude pro mě super. Soukromý content, já mám tu rozjetou nějaké ty série, prostě HVK, to se Kubovi asi úplně točit chtít nebude. On bude například možná hodnotit vaše setupy, pokud na tom bude mít nějaké prostředky na našem Discord serveru. Já budu teda streamovat hlavně shorty. Já budu streamovat normální streamy. Teď mám špatný internet momentálně, takže normální streamy na YouTube. A pak, jak budu mít už lepší internet, protože řeší se to, tak budu streamovat zároveň na tomhle kanále a k tomu Twitch a Kick navíc. Ale aby se to nesekalo, musím s tím chvíli počkat. Určitě jako budeme streamovat i jako společné streamy, protože já to mám rozvedené tak, že prostě od nějakých třeba 14 většinou do nějakých 17 můžu v klidu streamovat já jako sám v baráku. Pak mě tam někdo přijde samozřejmě, tak už se trošku stydím streamovat sám. Takže to uděláme tak, že třeba já vypnu stream, Kupko ho zapne, ale furt budu na callu a budu se chovat úplně normálně, akorát nebudu číst chat, nebudu číst odběratele a tak. Je to takové, teď nedivte se, že teďka bude takový ten kanál trošku rozbořený a že se tam bude hodně měnit. To je zatím tak všechno, žádné velké změny teda ohledně toho, co jsme tady řekli, nebudou. Můžete si rozhodně zvyknout na to, že videa můžu slíbit určitě asi 1 do 2 týdnů můžou vyjít. Pokud Kupko mě s tím nějak pomůže, tak samozřejmě budu rád. A ušetří mě na to hodně práce, ale je to na něm, protože ten bude hlavně streamovat. A jo, máte se na co těšit, bude konečně aktivnější kanál. Já doufám, že to tomu YouTube trošku pomůže, že budeme vydávat víc videí. Jednoduše řečeno pro vás, bude víc videí, víc contentu, a vy, kteří si stěžujete, že Rokis nevydává tak pravidelně a chcete, aby vydával, bude vydávat tím, že budeme mít společnou motivaci, tím to nahypuje mě, tím to nahypuje jeho. A budeme vydávat víc videí a bude nás to víc v podstatě nutit, i když je to prostě zábava, tak bude nás to víc nutit do toho dávat víc a víc času a víc energie a peněz. Je to tak? Jo, určitě. A ještě, jelikož máme tady prostředky, jak vidíte, tak je tady takový podcastový gaučík, tak na nějaké péčko to taky určitě vyjde. No nic. No to si děláš prdele, ty vole. Asi dobré. To je hodně mangovitě řečeno. Ne, no. Tak nějaké vlogy taky budou. Jsem ne. Takovou informaci, kterou já sama střebávám 3/4 roku. Bylo spousta lidí, hlavně kteří teď v tuto chvíli mají i otevřený duchovní zrak, tak vlastně vidějí, co se děje nad naší planetou.
Na naší planetou od dnešní půlnoci se střídají koráby. Ty koráby jsou jak energeticky teda negativní, tak i pozitivní. Není to o tom, že by nám chtěli ublížit, ale přišli se podívat na to, jak já vám to tady řeknu a i na vaše reakce.